musí obráceně. Bananá ušnička. Bananá ušnička, jo. Au. Bo. Běž tam, dělej. Ježiš, to je největší král, vacha. Jestli budete tady něco, Jsem si to zadřela! Prosím tě, održíš mi to! Jo, počkej, já ti to udělám, neboj. Jo, auto bolí! Jo, už to máš. Hele, díky moc, jo, díky, ahoj, čau. Jaký to bylo? Jo, to bylo úplně super. Božičku! Jsem úplně unešena. Co?